jste zvyklí dělat několik věcí najednou? Kolikrát jste si říkali, teď by se hodila nějaká ruka navíc? Nad stejným problémem si zapřemýšlel i Pavel Studeník, který se zaměřil na bezdotykové ovládání spotřebičů. Třeba řemeslník, který pracuje v dílně, nemůže používat ruce, protože je má špinavé, tak v podstatě se mu nabízí bezdotykové ovládání. A právě já se zabývám situací, kdy prostě nemůže ten uživatel používat klávesnici a myš, ale bylo by pro něho mnohem komfortnější, kdyby využil bezdotykové ovládání. Jak to funguje? Jednak můžete spotřebiče ovládat ukazováním nebo pomocí různých gest. Kolem člověka vytvářím virtuální kouli a uživatel pohybem svých rukou tuhle virtuální kouli ovládá ve dvou osách. Přestože podobné technologie využívají některé velké firmy, v masovém měřítku se zatím nerozšířily. Převést je do běžného života lidí se teď snaží studenti vysokých technických škol. Virtuální domácnost už tak není jen hudbou vzdálené budoucnosti.